Jeden, jo, tam byl. Dva kliky, tři sedy lehy. Neky, nevím, že se tím. Co? Kdo vyhraje, dostane tyčinku z našeho vánočního kalendáře. Super. A jdu zase ty nohy, nezapomeň. Pěkně ládí. A jo. Kolena dál, kolena dál, nohem dál. Kolena se posuň víc dozadu. Tak. To je lepší. Lokty víc u těla, jo? Jo, lepší. Vejš. Jo, lepší. Jo.
Perfektně. Ruce se vždycky dotknou vzadu země, jo? To je...